A máme tady tím pádem nový výrobky. Synečkův melounový kompot, Yagamiho jahodový kompot, Bubákovo zakysané zelí a Pepdolova sterilizovaná mrkev. Ideální. Takže pěkně. Zvládnu to převést, myslíte? Spíš ne asi. Spíš ne. Takže Lux to tady zatím bere ten kov na to rozstavení. Co čumí? Jsi neviděl dřevo nikdy, nebo? Tak jako tady by se taky dali udělat skleníky docela dobře a je to hezky rovný. A je to hlavně levný, ten pozemek. Ale musíme to opravdu nějak šikovně, no, postavit. Každopádně, to se nám tady povede docela hezky doplnit. Proč všichni jedou na bowling s pick-upem, který má hnojivo na korbě? Co ten zbytek? To jsou jako vadní rajčata, nebo co tam zkoušej s tím? Dobrý, já to zkusím posunout. Ty tady ta halda lidí, co se tady stalo? Zase všichni se šli podívat, že jsem přijel kamion. Čiže čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeepers a zavítám vás u nového videa. Máme tady pokračování z naší multiplayer série Farming Simulatoru 22 Frontier. Jsme tady zpátky u Frontieru Farming Simulatoru 22 a my jsme tady se docela samozřejmě minule už rozšířili, už tady máme docela dobrý zdroje výdělku a příjmu, máme tady že jo, i možnost těžby té rudy, a teda těžby rudy samozřejmě taky, ale těžby ropy hlavně, což nám tady jako vydělává taky docela hodně peněz. Do toho jsme že jo, předtím se věnovali i těžby železní rudy, co se týká tady toho dolu, takže už máme tady jako vícero těch zdrojů a příjmu a tak dále. A do toho, jo, tady jsme předtím těžili dřevo, tyjo, tady krásně rázený ty stromy, pecka, tak to pak můžeme odvozit, ale zároveň tak tady máme několik různých vylepšení, jako docela zajímavých. Protože jedno z těch vylepšení je to, že Martin tady dělal zase další úpravičky, co se toho Frontieru týká. A máme tady tím pádem nový výrobky. Takže, to by mělo hnedka tady naskočit, je to tady dle. Za prvý můžeme v té továrně na ten kov, nebo v té výrobně, co si potom musíme koupit, v té továrně na kov a vápenec, tak tam byl přidaný nový custom výrobek. A to jsou plechovky. Jako další výrobek custom, tak jsou plasty, které můžeme vyrábět zase v té rafinérce. A potom tady máme i další výrobky, které jsou v té výrobně, co tady je na zpracování potravy, kterou jsme předtím plánovali koupit, ale nakonec jsme to oddálili kvůli tomu, že jsme neměli cukr. Tak ale teďka bychom to klidně koupit mohli, protože tam jsou další custom výrobky na naše special nakládanou zeleninu, ovoce a tak dále. To se taky hnedka mrkneme na to. A to si myslím, že se možná mohli dneska zvládnou dělat teoreticky. Tak, jo a ty další výrobky, co tady jsou, tak tady je, že jo, Synečkův melounový kompot, Yagamiho jahodový kompot, Bubákovo zakysané zelí a Pepdolova sterilizovaná mrkev. Ideální, takže pěkně. Jo, aby dělali na tom společně Martin s Pepdolem, který předtím dělal, že jo, i ty výrobny do production série, takže jim samozřejmě děkuji za tadyhle ty novinky, co tady máme, takže jako hodně pěkně. A myslím si, že bychom klidně mohli zvládnout i koupit, no, musíme začít těma plechovkama. Takže já bych asi jako první klidně koupil tu továrnu na kov a vápenec. Já se podívám schválně. 152 tisíc, to bychom asi mohli koupit, ne? Jako peněz máme dost. A hlavně ať se pak můžeme vrhnout na ty nové výrobky. A s tím, že si sem potom můžeme zavozit železnou rudu nějakou a tak. Ať si tam hlavně můžeme vyrábět ty plechovky velkým a další ty výrobky, co tam máme potom. Tak a ona tam možná i od začátku nějaká železná ruda bude ještě s předtím, co jsme tam něco zaváželi, uvidíme. Tak k tomu, že to tady vypadá valí ta továrna. No tak to bych asi rovnou koupil. Tak. 152 tisíc, je to tam. Jak to vypadá? Tak, tady aspoň uvidíme tu výrobu a ona je tady teda výroba kovové trubky, výroba kovové nosníky, to hádám tady bylo normálně. Samozřejmě i výroba vápna. Výroba díly vozidel, to tady bylo asi taky normálně předtím. Jo a na to jsou potřeba i ty dřevěné trámy, což jsme kupovali naposledy taky nějak. Že jsme kupovali tu výrobnu, respektive tu pilu. Takže tadyhle nevím, kolik tam toho máme, ale jo, jsou tady nějaký dřevěné trámy, takže to tam potom taky můžeme navozit, abychom mohli to použít potom i tadyhle do teďka teda té nové výrobny. Protože ty dřevěné trámy jsou potřeba na kové trubky, kové nosníky a jsou potřeba i tadyhle. Jo, ono je tady totiž zvlášť ještě možnost ty kové trubky a nosníky vyrábět i z kovů k rozstavení místo té železné rudy, protože tady občas jsou jako vidět některý ty jako, čekej, tady to někde bylo, myslím, jo, tadyhle.
tohle to je kovko rozstavení, který můžeme najít různě po mapě, takže to tam klidně můžeme hodit do té budovy taky a budeme tam toho mít víc ještě. Tak tady týpek je buglej skrz pickup, tak to je určitě rád. Tak jo, ale samozřejmě co je teda nový v té továrně na kov a vápenec, tak je výroba plechovky. To je tadyhle novinka, jako ten custom výrobek, takže jako hodně pěkně, tam teda potřebujeme i dřevěný trámy, potřebujeme tam železnou rudu a potřebujeme tam i palety. Palety by se nám tam měly vydistribuovat potom podle mě, jo, tady nějaký jsou, takže to se tam určitě potom vydistribuuje. Ty dřevěný trámy bychom mohli klidně asi taky dát na distribuci. To bychom asi jako mohli. Že ty by se nám měly teda tím pádem pak dát asi jenom sem. To by bylo v pohodě. A já bych tentokrát asi udělal to, ať hlavně uděláme ty plechovky. Takže bych to vlastně všechno zatím deaktivoval. Ať to zbytečně za to neplatíme. A zatím bych ze začátku nechal, ať děláme jenom to, jenom výrobu plechovek. A mimochodem tady z kamene teda můžeme dělat i to vápno. Což je ten kámen, co máme, že u toho dolů. A pak tady teda budou plechovky a ty plechovky pak můžeme použít do další výrobny. A to právě do té výrobny, kde můžeme zpracovávat jídlo a tam jsou potom ty další nové výrobky, co tady máme. Tady ten synečkou melounový kompot, Yagamiho jahodový kompot, buáko zakysané zelí a pevnilová sterilizovaná mrkev. Takže pěkně. Tak, já bych teda asi možná nějaký typ, hele víte co, mohli bychom, je tady někde nějaký ten nakladač? Jo, je tady tenhle, nemáme tady někde to Volvo, ten nakladač. To nevím teďka už kde máme. Víš tak, my bychom to mohli zjít tím traktorem. Tak, že bych to, že bych... zvažuji, že bych vyskladnil aspoň jednu tu paletu, aby jsme si ukázali vůbec jak vypadá. Jo, hele, tak jednu tuhle paletu vyskladníme. Ty dřevěné trámy. A já zajedu teďka k tomu, ať se podíváme, jak tam vůbec ty trámy vypadají a že bychom tam zavezli tu první, aspoň tu první paletu jako manuálně takhle. Tak, co ten John Deere? Jo, na to bychom se taky mohli mrknout, to je pravda, to se taky musíme mrknout. To určitě taky koupíme. Tak, to je dobrá připomínka, protože jsme sem přidávali special od Luxe úpravičku na jeden nejmenovaný John Deere. Na tenhle ten John Deere. Kde máme přidaný GKCZ vlaječky. Takže pěkně. Takže ten určitě pak musíme taky koupit. 87 tisíc a má 180 koní, to si myslím, že bychom mohli koupit. To určitě. Tak to za chvilku potom taky koupím. Já bych ho pak koupil to, já bych ho pak koupil... asi třeba jak budeme sklízet nebo něco takového, že teďka prvně zkusíme mrknout na tyhle ty výrobny a pak bychom hnedka koupili ten traktor, když tak. Ale určitě bych ho dneska koupil. Bychom tam mohli hodit i ten, já tak víte co, když už jsme tady, tak já tam prvně hodím nějaký ten kov na rozstavení, jestli to teda uzvedne ten traktor. To počkej, doufám, že to bude hodit sem, ale je fajn, že tady aspoň to, to jsou free shootery, já myslím, že jo, že ty tam možná můžeme rovnou použít klidně, no. To by tak mohlo být. Tak, ale oni jsou tady, ty vole, to se bude docela brát debilně. Já to aspoň roztáhnu, jak to půjde. Jako tohle bude šikovnější brát potom tím nějakým kovovým nakladačem. Co berem třeba ty, co berem jako ty palety třeba. Ale tak teoreticky ten kousek to zvládne i ten traktor možná. Ok, už si tím taky stejný jsem. Dobře, beru to zpátky. Počkej. Zvládnu to převést, myslíte? Spíš ne asi. Spíš ne, ono to tady ani uvázat. Tak to vezmeme potom kovovým nakladačem. Pak to, ono to pak stačí šoupnout jenom tady kousek a hodí se nám to do té budovy, ale tak to budeme muset potom. Můžeš možná Luxy sem přivez, když tak ten kolovej nakladač zatím. Aby jsme tam mohli třeba naházet ten kov na to rozstavení do té budovy. Tak já to vezmu s skvělým průjezdem tudy. Protože proč je normálně, že jo? Taková jistá zkratka. No dobrý. Já vůbec nevím, kam jsem to dojel, ale můžeme tady stanovat. To jsou skvělý přístřežky tady. Tyba, počkej, co to je za budovu tady, to teď ani nevím. Nemůžem si koupit tady ten kravín třeba. To by bylo fajn. Ne, nemůžem, tak to je... Jo, to je obchodník se zvířaty, jasně. Tak to jo. Dobrý, je tady nějaký oficiální příjezd z téhle strany? Ok, z téhle strany úplně ne, ale tak aspoň tady naokolo. Ne, oni to tady mají celý oplocený, aby jsme to museli obět, tak nic.
Tak nic, tak já to musím vzít nějak normálně tudy. Po cestě. Kde jsou všude ploty dobrý, ale já se tam dostanu tudy možná. Aspoň. Aspoň složím to, ať tady nějak normálně projedem. Tak, tady by měla být venku teda ta paleta s těma... s těma trávama, nebo co to tam máme. V té pile. Tak, doufám, že to tady někde uvidíme. Počkej, kde to tady je? To byla... Já se radši zkontroluju. Jo, dřevěné trámy, to bylo určitě ono. To nejsou tyhle trámy, ne? Nebo to je ono? To je no dekoračka, ne? Tohle, nebo to jsou normálně ty trámy jako paleta, co můžeme vzít? Aha, jo, tak oni tady už byli venku vlastně, no tak dobrý, to jsem ani nemusel vyhazovat tu jednu paletu ještě tam. Tak to těch trámů je víc, než jsem myslel v tom případě. Jsem myslel, že máme jenom jedny tam, ale ono vlastně už se automaticky vyskládali předtím ven nějaký. Takže to možná bude dobrý potom jako vzít i nějakým teda kamionem, no. Jsem si původně říkal, že to ani potřeba nebude. Nemáme tady něco poblíž, nějaký z těch kamionů. No tak do tohohle asi úplně ne. No do tohohle asi úplně taky ne. Tak to by se museli odvést jedině, teda přivést kamion odsaď leda. Což teda asi bude jako reálně nejlepší udělat. A to bude jako rychlá nakládka. Tak to, když to neuzvedne ten case, tak se nedivím, že to neuzvedl tenhle case, to je vlastně nějaký case. Ej, tak to jenom vezmeme a nazvedneme. Tam je fakt škoda, že se to nedá tady naklonit na sebe. Aby to jako z toho nepadalo, ale jakože dá se to s tím kejsem zvládnout taky. Tak já to tam nějak našlehám. To tam nážu po jednom. Jo, takhle že jich nezvedne víc, ale tak já, jestli to zvládne aspoň jedno vzít, tak v pohodě. Já si myslím, že to ani jedno nezvládne vzít. Jsem si říkal, že ty vole, tak to je nějak hodně těžký. Tak, já se tam schválně mrknu, jak to tam vypadá. Tadyhle. Tak, takže Lux to tady zatím bere ten kov na to rozstavení. Tak, jak si to s tím poradí schválně. Jo, dobrý, aspoň je dobrý, že to tam jde uvázat takhle, no. Připevnit, aby se to, aby to z toho nespadlo. Což je fajn. No, takže se to dá krásně tady takhle pobrat. Ok, tak já tam vyložím ten jeden ten. Tak, já to hodím aspoň na ten bod vykládací tady. Tak. No, super. A tím pádem se nám to tam už docela dobře zaplnilo, podle mě, ne? Jak to vypadá? Jo, dobrý. Tak pohoda. Tak pohodička. Hele, já vezmu teda, tadyhle budeme pokračovat v tom nakládání akorát. Co můžu dělat, hele... Já teď se nejsem jistý, co tam ještě je za činnosti, my budeme potom posouvat čas, já tam akorát dovezu tadyhle ty... ty trámy a pak budeme posouvat čas. Tak uvažuju, co bychom tam mohli ještě zvládnout. No, napadá mě vlastně jedna věc, teoreticky. Možná bychom mohli i rovnou koupit tu druhou výrobnu, tu fabriku na zpracování potravy. To bychom asi mohli rovnou koupit a zazásobovat to tam. Asi proč ne? Aspoň se tam na to mrkneme rovnou. A můžeme to tam rovnou navozit i nějaký věci k tomu. Ono to stojí 180 tisíc. A já jsem předtím odkládal ten nákup toho, že jsme neměli cukr na ten ketchup, ale tím, že tam máme teďka ty custom výrobky, tak to můžeme klidně normálně použít rovnou. Takže to bude snad pohoda. Já bych to klidně rovnou koupil. No. A tím pádem... Tak teďka... To máme tadyhle, jo, tady jsou ty custom výrobky vidět. Oni tam už předtím byly jakoby custom výrobky z té mapy. Že tady je jakože, já nevím, sojový olej, konzervovaná kukuřice. Jo, koukám, že tohle je taky upravený, že ten sojový olej potřebuje, nebo všechny ty oleje potřebují i ty plasty, jo, takže my ty plasty použijeme i tadyhle. Tak super, takže ty tam mají už rovnou využití, protože my ty plasty můžeme dělat v té rafinérce. A pak se můžou použít na ty oleje a všechno možný. A i na tyhle ty všechny možný další jako omáčky a tak, tak jsou potřeba buď jako plechovky nebo plasty právě a tak. Takže to taky hezky. Každopádně vyloženě ty úplně nové výrobky custom, tak tady jsou teda synečku melounový kompot, jagabio jahodový kompot, bubáková zakysané zalípe bdilová sterilizovaná mrkev. Což a tam jsou teda potřeba, jako samozřejmě na melounový kompot je potřeba melouny, je k tomu potřeba i palety a je k tomu potřeba i ty plechovky. A obdobně to je u těch dalších, ale je tady potřeba i voda, takže by teoreticky TRK mohl zatím navozit vodu. Semka.
abychom tady měli. To by bylo asi nejlepší, protože ta tam bude docela potřeba. A nebo ještě kdykoliv můžete i, to třeba může i klidně Lux zatím udělat. Můžete, Jirka může navozit tu vodu. To je do té výrobny, co jsme teď koupili, to znamená do... Kde to zase je? Tadyhle. Po fabrikách na zpracování potravy. A pak tam bude muset navozit ještě ovoce zeleninu, možná nějak přednastavíme pak ještě ten skleník a tedy. A když tak Lux může zatím se podívat, jestli nenajde někde nějaký ještě ten kov na to rozstavení. Vím, že jeden byl minimálně tadyhle hnedka u toho, u té pily, tak tady hnedka u toho plotu je jeden. A byly tak různě všude možně, no. Myslím, že něco bylo i někde na té, nevím, jestli bylo na té poušti, ale něco u nějak snad té rafinérky nebo co. Jakože oni jsou fakt různě rozsetý všude možně, takže to určitě můžeme hezky využít. Tak. Nechtěli jsme ještě náhodou něco zasít na to nový pole vlastně. To jsme vlastně říkali, ale to už jsme možná udělali. Už jsem normálně jistý, jo, to už máme zasetý, dobrý. To byla ta 24 vlastně. Takže dobrý. No, tak pak budou i velký sklizně, tam by docela stálo na zvážení si nekoupit i nějaký nový kombajn. Pak případně, protože už se nám to docela rozšiřuje. Tak, tohle máme naložené a zbytek se nám tam bude distribuovat už. Ale tak ať se aspoň první várku tady poctivě manuálně odvezem. Tak, co čumí? Jsi neviděl dřevo nikdy nebo? Dobře, nevím. Tak. Jedem. Takže to bude, jo, tadyhle, tak to máme kousíček, jenom to zase musíme trošku obkroužit. Se tam nějak dostaneme. A tohle stáče taky docela fajn. Tak. Ty vole, jsem to znamená first person, ale se to dosekalo. Jo, ono, abychom jeli jako po cestě, tak se to musí objet úplně tudy, co? To je jakože jediná oficiální cesta, no tak já to tak vezmu. Jezdíme slušně samozřejmě. Pak bychom mohli skoupit i ty další louky, co máme tady, aby jsme měli všechny čtyři. Nebo kolik jich tam je, čtyři, no. A se to půjde tady? Jo, aspoň tady. Tak, nicméně tady tohle teda navezeme ještě ty trámy, tak, oj. Hodíme to tam a měli bychom tam teoreticky teď mít všechno k té výrobě těch plechovek, ne? Si myslím. Se pak taky musíme ukázat ty palety, jak vypadají a nějak to tam manuálně i navozit. Jo, my tam nemáme železnou rudu, aha, to je docela problém, ono se to vlastně nedá použít z toho kovu, nebo jak na to použít ten kov k rozstavení. Tak v tom případě budeme muset ještě potom vydržet, až se nám tady jako zase trošku něco natěží. Každopádně tam na to materiály jsou v pohodě. No, tak to se tam potom, tak to pak trošku posuneme čas a pak tam vezmeme nějakou malou várku. Když tak. Zatím můžeme mrknout na to zpracování toho jídla, nebo na to zpracování tady dle. Melouny bychom mohli mít, jestli jsme to ještě neprodávali, tak ty bychom mohli mít v těch sklenicích, nebo u těch skleníků. A my jsme tam ještě pěstovali ty rajčata, ale ty teď asi nevyužijeme, ale asi bych přenastavil ty skleníky a mohli bychom klidně úplně ty skleníky trošku rozšířit. Jo, my tady máme zásobu rajčat, ale jsou tady i nějaký melouny, tak ty bychom tam vzít mohli. A já bych možná klidně rozšířil, teda rozšířil, no můžeme potom postavit i další skleníky. To jsme možná mohli docela dobře na tu poušť dělat potom skleníky. To by nebylo špatný. No ale, hele, zapnul bych tady teď výrobu teda jako těch dalších i věcí. A mohli jsme potom pěstovat i mrkev vlastně kvůli, díky té výrobně tadyhle. To je taky pravda. Já se musím podívat ještě na tu výrobu tady. Jo, takže počkat. Zelí, jo, takže zapneme zelí, mrkev a pak tam byla ještě jahody, že jo. A ty rajčata teďka ani nemusíme dělat, protože ty jsou na ten ketchup a ten stejně hnedka mít úplně nebudem, tak teď hlavně budeme dělat jo, melouny tadyhle, zelí tadyhle, jahody a mrkev. OK, tak to necháme takhle, jak nám to krásně sedí na to. No, dobrý. Tak, ať to tam můžeme navozit a klidně bychom možná mohli zvládnout vzít tady. Jo, tak já sem asi přejdu tím traktorem. Ať můžeme vzít aspoň nějakou jednu várku melounu do té výrobny. Nám to tam potom nasází se víc, ale jak by to tady bylo šikovný? Tady by to možná bylo dobrý. Protože nechci dávat skleníky jako sem, protože tady bych to rád pospojoval pak jako jedno velký pole. Ale bylo by možná docela dobrý mít třeba ten pozemek jako 66, jak je. Tak to je takový oddělený. Takže z toho pole by stejně moc šikovný nebylo dělat. A kdyby jsme ho koupili, tak by se tady mohli prostě dát skleník vedle skleníku, něco jak bylo v první sérii mulťáků třeba.
a tam bychom jako mohli pěstovat všechno možné na, na ty zavařeniny a tak. Což by teda znamenalo, že jsou tady i ty Frontier Special skleníky, jo, jsou. No, tak to by nebylo špatný. To bychom klidně mohli a tady by se jich jako vlezlo hodně, no. Tak bychom jich dali prostě fakt jeden vedle druhého klidně a... A bylo by... Tak, ale s tím asi vyčkáme, protože to stojí zase docela peněz. 175 tisíc, to není úplně levný. Jako úplně levný to není. Cca 24k i vody tam už je. Jo, tak super, super. Tak pecka. Není tam nějaká velká cisterna vodou? Počkej, tohle, tady do toho by taky mohla jít voda, co? Můžeš teoreticky zkusit, Jirko, vzít vodu i... Touhle cisternou možná, jo, ale počkej, ona už tam nějaká ropa je. No ale když se to vezme do té druhé cisterny, tak by to vlastně nevadilo. To teoreticky můžeš vzít ještě nějakou další várku i tou druhou cisternou, protože ono jsou zvlášť ty cisterny braný. Takže by se do i téhle cisterny měla dát naložit voda, podle mě. Jenom bude dobrý, aby tam ta voda pak nezbyla. Takže aby se tam dalo jenom tolik vody naplnilo, kolik se tam jako vleze. Což znamená, že to má kapacitu vodu 200k, no tak jde jenom o to, aby tam nebylo víc než 170 tisíc litrů třeba. Ale to asi ani nevleze, takže to asi v pohodě. Asi v pohodě, no. Jo, a nebo víš, co bude možná ještě lepší? Teoreticky můžeš tu ropu vyvést do té rafinérky, no, to bude nejlepší, aby to bylo plný komplet a aby se to dalo naplnit komplet. A já už teď si nepamatuju, kolik to mělo kapacitu, ten... ta cisterna, počkej, kde to bylo? Jo, tadyhle. Počkej, my máme dvoje. Jo, ono to je zobrazený jako přední, zadní, dobře, jak jsem se lekl. Jo, tak to je v pohodě, to kapacitou, to se dá dát voda do obojího klidně, takže úplně na pohodu. Úplně na pohodu. A já zatím vezmu ten traktor. Tak, a pojedu jenom zpátky na tu farmu, ať si zajedem k těm skleníkům. Tak, já semka teda najedu a vezmu... Nevím, jestli tam ještě je nějaký další to. Já bych to možná mohl napojit, naložit i na tu vlečku, co? To by asi nebylo špatný. To je fakt. Tak, akorát si musím odhodit tady stranou. Tak, ty rajčata. Já to vezmu takhle. Teoreticky napočkat. No, dobrý, jenom ať tady ty melouny zůstanou stranou. Tak, rozjezdím tady to. Luke se bude rád. Tak, co kdybychom ještě tady vyhodili i tu paletu, co tam je rozdělaná, to bychom asi mohli. Já ji vyskladním taky. Ona není úplně naplněná, ale to nevadí. Hodila se ven. What? Vyskladnění. Ok. Možná tam překáží něco. Ale tam asi není místo, já nevím teďka, kde se to spavnuje přesně. Ono se to spavnuje možná tam, kde jsou ty palety, co? Logicky. Tak já to posunu. Tak. Jo, ono to má, počkej, ono to má vlastně autoloader, co? Jsem zapomněl. Jsem si říkal, proč mi to ukradlo na jednou paletu. Jo, Jirka se teď napojuje, ale to se snad synchronizuje v pohodě. Dobrý, pohoda. Nejlepší, jak se nám změnily úplně ty nároky na tu synchronizaci, jakože doslova u 19. Taková synchronizace by byla úplně mega rychlá ještě, jakože doslova u 19. jsme čekali třeba 5 minut na tu synchronizaci. Tady je to jako oproti tomu úplně pohodička. Tak, já jenom posunu asi ty palety odsaď. To by mohlo už snad se dát. Tak, teď chci nám vyskladnit tuhle paletu, jo, dobrý. Se nám zde hodí. No a pak se asi dáme na převoz a já to vezmu teďka tímhle s tím John Deerem. Nebude to brát teďka, doufám, všechny možné palety na okolo, no já to by nemělo. Tak jestli nejde z potoka takhle na to jezírko, no. Snad to teda do těch cisteren půjde naložit ta voda, ale tak nějak jsem doufal, že jo, protože voda tam určitě psaná jako je. Takže mělo by to, no. Jo, já musím dolů teďka do té výroby na zpracovávání teda těch potravin, což máme tadyhle. O, tak jsme se dneska, tak jsme dneska si už teďka koupili vlastně dvě nové výrobny. V obou vlastně máme ty custom úpravy. Doufám, že tam bude nějaký normální nájezd u téhle výrobny. Jo, určitě jo, že jo. Tak, zatím mám troška melounů, ale je tam nějaký ještě takový menší pozemek, kde by se dalo začít dobře s těma skleníkama. Že ono ty, na té poušti pozemky jsou jako paradoxně docela drahý, no. Škoda, by člověk čekal, že to bude levný, když tam jako to doslova nic není. Tak, doufám, tady se to hádám dá vyložit přímo. Ale já vím, že jsem bral předtím vodu z toho jezera, tak tam by to mělo asi jít. Počkej, tady je přímo na palety nějaká... Nějaký bod, anebo loading zone, tady se budou objevovat ty palety, tak to hádám tady z té strany a už asi nebude. Tak to budu muset asi hodit jako přímo...
mimo ten vlek, že to je moc vysoko, on je docela vysoký ten vlek. Tak to hádám bude kvůli tomu. Tak, zkusíme, uvidíme. Já to teoreticky můžu vlastně vyložit i tím. I tadyhle, počkat, vykládací plocha vlevo, já to zkusím vyložit tady tím. Proč to tam nedalo? Jo, aha, ono to chvilku trvá vlastně, tak možná, že býval, kdyby tam počkal, tak to... Či ještě se to tam dává. Aha, ono to jenom trvá dlouho, tak možná je možný, že kdybych tam zůstal, že se to pobere. Je to možný. Zkusíme tady, jestli to bere. A jo, ono to bralo, já jsem, ono to jenom trvá chvilku, no, než se to pobere z těch palec zrovna. O, tak dobrý. Takže první zásoba tam melounů tedy je. Synečku, melounový kompot, ale vejde se tam toho jako hodně, takže tady by se klidně, ono to samozřejmě se to bude zase nějakou dobu zpracovávat, ale jako je jeden meloun, za, nebo 24 000 litrů melounů se zpracuje za měsíc. Takže jako úplně klidně bychom mohli mít jako mraky skleníků. Tam bych jako úplně klidně udělal velkou expanzi, to si myslím, že by mohlo být docela zajímavý výdělek. Ale hádám, že zajímavější, a zase, aby to bylo nějak rozumně blízko, tak pozemek než ta 66 se není. 65 tady. Já se podívám na tu 65, to nevypadá úplně marně. A je to ještě blíž, že jo? Tak jako tady by se taky dali udělat skleníky docela dobře a je to hezky rovný. A je to hlavně levný, ten pozemek. Jako vejde se i víc tady, ale to je jako hrozně drahý zase ten pozemek, takže bychom mohli aspoň už začít jako tady. A hlavně to je jako fakt blízko, no. Jakože došlo doslova moc blížší pozemek, bychom tam na to asi neměli, no. Když teda nepočítám osmičku, která jako... Tak podél té řeky, kdyby to bylo zajímavý ty skleníky, ale to asi není úplně reálný, co? Jo, a tak tady ten pozemek by byl asi úplně na dvě věci, protože tady je to to, no, tady je to úplně ze šikma, takže to asi úplně nepočkej. Tady je další sběratelský předmět, aha. To jako kde? Já to ani nevidím teďka. Neříkejte mi, že to někde v baráku. Jako slyším to pípání, ale nevidím to. To vždycky by měla trčet vaječka ze země, ale to zní, jak kdyby to bylo v tom baráku, ale ten barák asi nemůžu úplně zbořit a vykopat to tam. To fakt zní, jak kdyby to bylo pod tím barákem. Ok, tak to nevím, jak se k tomu člověk má dostat přesně teda. Toť otázkou, ale dobře. No, nicméně. Tak, jako co myslíte? Že bychom koupili tenhle pozemek? Jako je to jenom za 56 tisíc, kolik stojí potom to? Ty skleníky, jako tady by se to na ty skleníky fakt hodně hodilo, no. Jako, uvažuji, kolik se jich tady vleze. 10 169, jako docela dost by se jich tady vlezlo. Ono to není tady úplně rovný, ale tak kdybychom to ještě trošku srovnali. Tak by to mohlo být fajn. A my bychom mohli ty skleníky tady dát prostě podél té cesty. Nebo nějak případně obdobným způsobem, jako jsme je dávali na té první mulťák sérii. Jo, to by bylo asi dobrý, já bych to klidně šel do toho. Ještě není tam jde napsaná to, tam by měla být napsaná i cena, jo počkej, to je jenom u těch. Já jsem se chtěl podívat, jestli nám tam nebude psát vlastně cenu na jako na hektar, ale to tady vlastně psát nebude, když to není braný jako pole. Pak tady třeba něco taky vymyslíme, ale začneme teda tímhletím, 56 tisíc. Tak a to mám akorát přichycovat, je, tady jsme to mohli krásně zarovnat s tou cestou. Tak a tady uděláme tady takovýhle jako řádky, a nebo to naopak zarovnáme jako... To zarovnáme takhle, nebo to zarovnáme takhle. To můžeme jako obojím způsobem. Jako takhle to půjde asi líp. Si myslím. Tak a zásobuje se to komplet vlastně zepředu. Ale musíme to opravdu nějak šikovně, no, postavit. Takže bychom dali... A to nám, ať to není fakt jako narvaný, ať to i nějak vypadá normálně. Tak bychom dali třeba takhle. Ono jich teda zase tak moc úplně nekoupíme zatím, ale to se vymyslí. Jo, a tady bychom to museli, tam nechám vždycky jako takhle uličku, ať se tam dá najet nějakou cisternou. Tak, každopádně, zatím máme 4, teda 5 skleníků. Tak by to mohlo docela dobře... Víte, co jsem mohl udělat? Ty vole, já jsem to mohl udělat opačně tady. No vidíš, zase ty průjezdy by byly na dvě věci. Jako, no, jako mohl jsem to otočit vůči sobě, ale ne, ono by to stejně vyšlo potom debilně. Jako teoreticky jsem mohl, ale tak asi dobrý, no. Tady vlastně stejně na to přímo narvat bych to nemohl. To by se musel zabýval, jakože to otočit opačně, jako ty první, a pak na to navázat opačně tady ty, no. Jako mohlo se to možná ještě líp uskládat, ale tak snad pohoda, no. Tak, pár skleníků se tady dá docela, jako a... Bude to si myslím fajn. Takže semka klidně už to můžeme doplňovat, já tady ještě budem asi trošku upravovat max to okolí, ale. Už tady klidně můžete doplňovat, co tam je potřeba, voda, osivo a tak. A hnojivo, něco z toho určitě i na farmě, případně něco přikoupíme. Já tady jenom trošku upravím ty textury, aby jsme tam měli nějak normální příjezd. Tak. Takže skleníky tady povalí docela dobře, já tam musím ještě zapnout.
jestli se tam povede doplnit všechno, tak tam zapneme zase úplně stejně jako v tom skleníku doma. A vlastně tam máme ten doma, co máme, nebo na farmě ten je malý, že jo? A tohle to jsou už jako velký skleníky. Takže zapneme tam vlastně ty poslední čtyři, no. Takže zelí, vodní melon, mrkev, jahody. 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 Tak. Palety by si tam měly vydistribuovat, doufám, že jich budeme mít teda dost. Pak teda hnojivo, asi ho tam někde už nějaký je, tak bude to muset nějak šikovně rozdělit, už ono to asi doplníme doplna prostě no. Bude potřeba ještě asi něco přikoupit, co? Hádám na farmě, nebo respektive, že na farmě nemáme dost. Hádám těch palet. Tady, počkej, tady ještě nějaký osivo, a nevím, jestli ještě nějaký hnojivo nemáme. Tadyhle, tady jsme něco ještě dávali, a to jsou možná spíš herbicidy tady. Jo, nebo dokonce ta, jo, tak tohle úplně nám nepomůže. Je, tady jsou taky potom to. To se dá taky potom odvozit. Tady je taky ten kov k rozstavení. Tak, a tady jsou akorát to, něco má Patrik u sebe na návis, OK. No, a dobrý, tady je to docela zajímavá oblast teďka, musím říct. Jo, to tam nedá vůbec skočit zrovna. Tak, jo, tady je nějaký hnojivák, dobrý. Ale já dám, že asi si stejně budeme se ještě něco přikoupit, no. A to uvidíme, každopádně to se nám tady povede docela hezky doplnit. Si myslím. No a je dobrý, že i tady odsaď by když tak šlo, případně by klidně šlo doplňovat i tadyhle tu cisternu do těch dalších budov a tak. Což je fajn. Tak, to by tady mělo jít snad vyložit přímo. Nebo to z toho nepobere? Jo, a ono se to pobere. No, nebo se to může autolem vyložit teoreticky a pak to tam jenom našoupem, to taky můžem, no. Ale nepobere to přímo z té vlečky, to by mohlo, ne, pobrat z té vlečky, teoreticky. Ono to nejde, tak počkej, já to zkusím, jestli se to neto. A nebo to vyložit na zem prostě do toho bodu přímo. Jo, takhle no. Tak to snad vezme. A nebo je to už plný tady, taky možnost. Osivo už je plný, jenom hnojivo není. Jo, tak to ono, tady, to ono to osivo už se tady plní, ale jenom to hnojivo, když se takhle šoupne, no, tak se to, tak se to hnojivo vezme tadyhle možná. Ještě kousek. Ať se to tam dá na, protože ono tenhle ten vykládací bod je potom na to hnojivo asi. Jo, už se to hnojivo pobralo, zdá se. Jo, teď už to je asi plný, hádám. OK, plný to není, z nějakého důvodu ten zbyteček už se tam nedal, nevím proč. Jo, už to tam dalo celý, OK, OK, dobrý. No a to zbylý osivo můžeme dát zase do dalších těch budov. Každopádně hnojivo je potřeba dost, takže to asi koupíme. Tam už myslím, že hnojivo nikde není, tak já se podívám, kolik by toho teoreticky bylo potřeba. Tak, dejme tomu prostě, nevím, 3000, tak 6, 9, 15 000 litrů hnojiva. Počkej, já se prvně podívám, kolik to reálně tam spotřebovává. No jakože teoreticky stačí polovička, protože osiva tam je potřeba jako jednou tolik. No, takže kdybych to vzal podle tohle, tak já vezmu nějakých, jako dejme tomu 7, 8k, jako to hnojiva. Což by znamenalo, myslím si, že jsme říkali, že víc vycházejí, líp vycházejí ty big bagy tyhle, o malinko. Vždyť co tady je? Remove objects on farmland. Jo aha, ono se asi tadyhle dá jakože odstranit ty objekty tadyhle na té mapě. Takže ono když se teoreticky odstraní. Protože tady je ten sběratelský přijet, co jsem předtím koukal právě. To vlastně nevím, jestli tady Lux byl, ale já jsem právě koukal na tenhle pozemek přesně, že tadyhle je ten sběratelský předmět, ale říkal jsem si, kde to WTF jako je. A ono se, já jsem si předtím nevšiml, že tady je tahle cedule, takže ono když se koupí ten pozemek, pokácí se tohle, tak se zřejmě skryjou jakože ty objekty jenom na tadyhle z tom pozemku. Jakože všechny ty domy zřejmě. A pak se dá ten pozemek normálně jako použít. Což jako teda je pravda, že by to bylo prakticky na další skleníky docela hodně potom, no. Ale sice by tady se přišlo o ty baráky, ale koho to trápí, že jo, samozřejmě. Tak uvidíme, teď to asi úplně nezvládneme udělat, ale pak později určitě můžeme, no. Hele, vezmeme... 7, ne dobrý, máme málo peněz, tak radši 6. Vezmeme 6 těch hnojiv. No. Asi jedno kterých. Vezmeme 6 těchto těch hnojiv. 12 000 nás to teda bude stát, ale tak... To teda peněženě moc dobře nevychází, ale tak ono se tam potom... Není tam něco, co bychom mohli prodat? Se docela hodilo, ale tohle tam potřebujeme, no. Pak ještě nějaký osivo tam budeme potřebovat. Tak, to snad zvládneme pobrat potom ty pytle. A já se podívám, jestli není něco třeba v pekárně nebo tak. No, tak tady skoro nic není. Tak to nic moc. Jako mohli by se prodat rajčata možná.
Pokud mají nějakou aspoň trošku normální cenu. A počkej, co ty cementové bloky, tam už by taky mohlo, vlastně teď už je tam březen, tak by se to mohlo dát taky docela normálně prodat už. Je to nějaký odpad? Co důl, ten je teďka vyprázdněný, to bude muset posunout čas, aby jsme tam právě mohli vyprázdnit z toho věci. Nám to pak vydělá hodně, ale to bude až další den právě. Jo, tady ty vole, teď betonový bloku je hodně, počkej, za kolik se to tady prodává? To by se možná mohli prodat dobře. Já teď nevím, jestli jste to se našla nahoru až pak další měsíc, nebo jak to tam bylo. Ale tak možná bychom to zvládli prodat i teďka. Betonové bloky. Aha, tak to až potom, tak to nic no. Co ropa, to je teďka vyprázdnění, to musíme taky počkat, než se to naplní zase. To jsme prodávali předtím, no. OK, tak to určitě nesmíme prodat teď betonové bloky, protože to půjde nahoru brutálně potom jakože ještě další měsíc, takže to určitě vyčkáme. No ale když tak posuneme prostě čas, jako jo, v pohodě, no. Ale rád bych aspoň nějak funkčně naplnil ty skleníky mezi tím. A teoreticky bychom možná mohli zapnout výrobu. Kam s tím? Jo, ke skleníkům, k těm novým skleníkům, co jsme stavili tadyhle. Co se týká těch hnojiv. Tak možná jsme mohli nechat trošku do rezervy něco. Potřebujeme plechovky na ty melouny. Jo, to jo, no, ale to budeme muset prvně, až se získá nějaká železná ruda další. Jako takhle. Já můžu trošku jenom posunout čas, ať můžeme naplnit aspoň malinkou část té železné rudy a navozit to tam, no. Tak to bychom mohli. Ale co mě teď napadá ještě, že bychom klidně mohli dát i výrobu těch nějakých dalších věcí. Za první klidně můžete někdo navozit i kameny jako na výrobu vápna, tady na tu továrnu na kov a vápenec, to je první věc. A za další z toho kovu k rozstavení bychom úplně klidně mohli vyrábět ty kovové trubky a kovové nosníky. Na druhou stranu, aby jsme měli dost těch dřevěných traum potom na ty plechovky, takže to záleží. Ale těch je potřeba jenom malinko, takže to asi nevadí. Tak já to možná zapnu a uvidíme, kolik tam toho budeme mít potom. No, to klidně zapneme. Až se ten kov k rozstavení využije. A bude. Tak, zvládlo se to tady naplnit už do všech? To z toho hnojivo, nebo jak to tam vypadá s těma skleníkama? Jo, asi ještě ne, že? Někdo to tam vezete? Jo, Patrik to má naložený tady, ok, super, super. Tak a teď pozor, než to tam odvezete, ať se to rozdělí, jo? To bude docela nejlepší vždycky vzít nějaký každý pytel jako do jednoho skleníku. Ať se to nehodí všechno do jedno. Protože ono to nebude naplnění jako doplná. Takže vteřinku počkat. Bude dobrý vždycky vzít jako jeden pytel. Vlastně to máme akorát, že 6 pytlů a 6 skleníků. Dobře, 5 skleníků, ale tak dáme prostě ke každému skleníku jeden a pak uvidíme, pak to tam nějak jako náhodíme jak. Ale aby hlavně v každém skleníku byl jeden pytel, aby se to nevyplýtvalo na půlku skleníku a v půlce jako to bylo naplněné a v půlce nic. Tak ať se to nějak šikovně rozdělí. S tím, že ten první skleník už to teda má vlastně tenhle ten. Ten už to myslím má vlastně naplněný nebo no, dobře, tam má skoro nic, takže to se klidně i sem může hodit, tam je malinko, takže v pohodě. No, se tak jako šikovně rozloží. A možná teoreticky bych mohl taky s tím pomoct, nebo může Jirka teoreticky taky nějaký pytel tam vzít a nějak to, aby to tam, jenom dávejte bacha, aby to bylo nějak šikovně rozložené. Aby se prostě využili ty pytle šikovně. Aby prostě to nebylo jenom v jednom a v dalším nic. A já mezi nimi ještě pořeším asi to nějaký osivo, protože to určitě bude taky potřeba, tam si myslím, že už nám teď asi žádný nezbylo, že jo? Na té farmě. Jo, tady už asi nic nebude, no. Co se týká toho osiva, tak to bude muset dát trošku pozor, protože ten potom to bude potřeba trošku víc, protože tam je potřeba 6. Ale počkej, v tom prvním už je, v tom druhém půlka, takže řekněme, že tam by stačilo mít nějakých jakože 1000, 4000, tady je něco, tak dejme tomu plus těma přídavkama tam, no. No tak pořád to bude nějakých 7, jako dejme tomu. No tak pořád nějakých 10 000 litrů osiva. Oj, no. Tak to se trošku bojím, že nám jako nevíde. Co by jsme mohli teoreticky prodat? To by chtělo něco aspoň tam, jako pár tisíc navíc by to chtělo. Co by tam tak bylo? Jo tak počkat, my bychom mohli prodat vlastně ty rajčata. Ty klidně můžeme, já se jenom podívám, jak tam jsou s cenama. Podám tu ropu trochu. Jo, jestli tam nějaká je, tak to klidně, to klidně. A jakože teďka není úplně. No, ale jo, já bych to možná prodal, protože to potom půjde níž. Podíváme se spíš na ty reální ceny, 19, 18. Jo, hele, když je prodáme třeba někam do té restaurace nebo tadyhle sem, tak to bude dobrý. Tak rajčata bych klidně prodal, no. Kdyby zrovna měli jít naložit autoloadem, jinými slovy.
To bych možná mohl vzít i kamion. Sice se tam bude trošku debilně najíždět, ale to nevadí. No tak já vezmu asi tenhle, dojedu do obchodu, nechám tam podval a vezmu ten další to. Už máme many. Joha, ono to dalo tolik, no tak dobrý. Tak to nemusíme řešit teďka. Když jako stejně bych je možná prodal ty rajčata, protože ona pak bude hromadně dolů cená a než budeme mít jako cukrovár, tak to potrvá. Takže bychom je klidně i tak mohli prodat. Ale dobrý, ona nám to hodilo docela dost peněz teďka, takže v tom případě super. A můžeme klidně nakoupit to osivo. Já jsem říkal, že nějakých 10 000 litrů myslím. Teď už to nemusíme tak, no ono to za chvilku bude jako hned pryč, jo, takže já koupím jakože 8 pytlů osiva a pak koupíme ještě dva další, zatím to by mohlo tak jako akorát vidět. No a s tím osivem už je to v pohodě, to osivo už se tam může random naházet potom, protože ten, to by tam mělo jako vít na klid, no. S tím kamenem se jdu do obchodu a nechám tam podval, vezmu ten návěs, ten by s autoledem teoreticky mohl pobrat ty rajčata. Tak a vezmem tady. Tyhle doufám, že se tam nějak dostanu doma. Počkej, hlavně to musím najet aspoň. Já mám vždycky tendenci jet tady jako doprava a potom to musím úplně objíždět. Tak jsem si to výjimečně uvědomil. No ono se to pokaždý musí trošku objíždět, to je taky pravda, no ale to je jako detail. Tak pole jsou snad v pohodě. Doufejme, jsem se mohl zkrátit tady, no nevadí. Tak paliva má ten táč ještě dost. Je to trošku overkill ten návěs, jsem říkal, že pak musíme koupit nějaký menší nákladák, no. Tak, vezmeme tady ty rajčata akorát. Ty si myslím, že by měly jít normálně tady naložit. Doufám teda, já už teď nevím zase... Jak to bylo s tímhle autoledem do háje? To nenabízí vůbec zase to, počkej, já mám zase pouze plné, dobře, tak zkusíme... Jo, teď už to jde. Ok, super. Tak ale víc ne, dávaj. Můžeš prosím pobrat ty rajčata? Tam se naložím ručně radši. Kdy tam ty rajčata jsou? Tak já se zkusím otočit, třeba to musíme být z druhé strany. Není třeba otevřít kryt? Já mám otevřený tadyhle vrata. Tak, třeba to tady nějak půjde teďka. Jo, tady už to jde teďka. Není povoleno... Dobrý, takže by, třeba to musíme být teda jako z pravé strany k tomu. A tak asi jo, no. Že jde o tu jako pozici. Dobrý, už to nějak jde zázračně. Tak to je hlavní. Tak, snad pohoda. Tak, zavřem Luxe v návěsu. Kdyby to mělo prostě kolizi tak probugovanou, že by nešlo vystoupit z toho. To doslova vezem jenom za plot. Teda jakože tam by se to projet nedalo, ale... To je poprvé, co jedu tadyhle k tomu... K týhle zdi a ne to. A najdu sem omylem. To je aspoň docela prostor na to sem nacouvat. Nejlepší tady těch lidí prostě. Proč všichni jedou na bowling s pick-upem, který má hnojivo na korbě? Kdo ví? To jsme mohli nakonec hodit přes pot. Jako mohli, no, ale tak... To nevadí. To nevadí. Počkej, já to... Ty vole, stejně se to vyloží nějak úplně debilně, počkej. Nakladací strana... Ok, počkej, já to zkusím dát. Ok, já tam budu se najít popředu, jsem právě zjistil. Protože aby se tam vyložilo, kam má vlastně. Taký malý detail, no. Tak, já dám, počkej, vykládací strana vlevo, ale tady by takhle by to teoreticky mohlo projít, ne? Jo, dobrý. Jo, dává se to tam. Ok, super. Tak, rajčata vyložíme. Super, tak to tam docela naskáče. Nějakých pár tisíc nám to hodí. Nebude to asi nějaká úplně masivní částka, ale to koko. Bude se to určitě hodit. Tak, kolik? 42k nebo něco? Co ten zbytek? To tam je přece taky? To jsou jako vadní rajčata, nebo se tam zkoušej s tím? Dobrý, já to zkusím posunout. Co se toho dotknout, třeba to pomůže. What? Může se to prosím nějak normálně prodat, nevím, možná to bylo špatně na ten bod. Nebo netuším. Už to bude v pohodě teďka? Ono to někdy prodává dost pomalu, ale tam předtím to myslím neprodávalo vůbec, protože už se tam ani nepřidávali předtím peníze. Naše krásná rajčátka samozřejmě. Jsme to mohli použít i na ten výměný obchod, co tam bylo přes jednu budovu, ale ona je taky pěkně drahá, teď by se nám to asi úplně nevyplácelo. Tak, ale každopádně, to je tady ta halda lidí, co se tady stalo, zase teď se šli podívat, že jsem přijel kamion. Obdivovat kamion všichni přijeli asi. Nebo přišli.
OK, ale pro dnešní videjko z Farming Simulatoru 22 z mapy Frontier to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka. Pokud byste chtěli co nejvíc dalších dílů a pokračování, tak si určitě hoďte like na tohleto videjko. Hoďte si tady taky určitě odběr, ať vám neunikne žádná nová tvorba a další pokračování, a určitě tady mějte i odběr, ať vám neuniknou i streamy na YouTube, protože streamu nejenom na Twitchi, ale i tady na YouTube, takže doporučuji sledovat i YouTube streamy. Případně samozřejmě, pokud preferujete Twitch, tak můžete čekovat tyhle ty streamy na Twitchi a Twitch máte v popisku videa taktéž nalinkovaný, takže si tam můžete hodit follow. Samozřejmě můžete sledovat i další naše sociální sítě, Instagram a tak dále, všechno najdete v popisku, a navštívit můžete určitě i náš GK.cz e-shop, kde najdete náš merch. Dále samozřejmě děkuji vám všem YouTube členům za podporu tvorby, a pokud byste se chtěli k YouTube členům přidat, tak můžete taktéž pomocí odkazu pod tímto videem. Já se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se zase příště a čau.